Skončil jsem, ale. Jak to? Jsem se někde šlápl, ale jsem si desk mohl. No si to musíš typovat. To mám, vole. Jo? To jako prostě, když budeš šlápnout, tak si to pohne, jako noční jako dělat. Tak budeš prdeli zase v pondělí, že jo? To jsem všude jel 14 dní. Jsem to měl nechat měsíc, to ti nepomůže. To není o tom měsíc, no. Zkus to léčit. Mazat, jak ti říkal, ty maskě, a se to spevní, to svazivo. No, tak jsem ti tam natočil akorát při tom, jak se si zraknul potom. No. Chtěl jsi se vidět, tak se vidíš, jak jsi. A dá se to rozchodit? To nejde lidi, když budeš šlápnout, já bych šlápl třeba takhle. No. A když jsem to ustál, že jo? Může být zrovna to smrkne a je to smrkne. No to je jasný, no. To už je udělám křup. Tak to nebolí, to už je to dobrý, jo? No, v pondělí to bude dobrý. Asi jo. Takže si zkusíme komentář, muži jsou bykličtí, jmenovitě Karel Sádlo, rozehrává dopředu na hráče číslo 13. Tenhle vybojoval zpátky balon, další hráč Čubiče, není to branka. Teď berličky, rychlá kombinace, dopředu krásná klička, nahrávka do křídla, ano, zpracovává, udržuje balón, hráč berliček, nahrává dozadu, Jenda bojuje, Jenda Hovíku, ano, nevídané, a teď krásná nahrávečka a výborně branka z Pavlík, ale je to branka, vážení přátelé, Pavlík sice vyběh skvěle, protírá si čelíčko, ale bohužel, podle mého vyrovnáno na 1-1. Rozehrává Jenda Hobík, je rozehráno, ale nikdo nechce hrát, berličky v klidu počkají, ano, Karel Sádlo na Jendu Hobíka, ten má problémy se zpracováním, ale zpracoval, ano, a znovu jsem golovou výhoda? Ne. Výborně branka soupeře, výborně branka z berliček. Ano, krátká rozhrávka na Zdenka Hobíka, tentokrát je uvolňovačka klička, narážečka na bratra, mohlo to vyjít. Karel Sádlo je u balonu a je to out. Rozehrávají berličky. Berličky zpětná přihrávka, dopředu. Dobrá kombinace střela z dálky, neohrozila brankaře Pavlíka procházku. A Pavlík vyhazuje, nemá kam, dlouhý balon na Zdenka, ale je to krátké. Berličky se dostali k míči, útočí a teď Zdenek využívá výhody, nahrává bratrovi. Nahrával, ale bohužel to nešlo a berličky kontrují. Vyjde to, nevyšlo výborně Karel Sádlo, znova Karel Sádlík, krásně se uvolnil. A tam Jendu, nahrávka, ano, to by mohl být gól. Výborně golman berliček, výborně. Jenda Hobík stále bojuje, berličky jsou teda Zdenek Hobík. Nedává. Je to velký tlak Věkovic a střela vedle od Jendy Hobíka. Znovu útočí berličky, které byly pod tlakem. Z dálky berliček a Pavlík bravurně chytá, je to rohový kop. Berličky nakrátko, Zdenek výborně brání. A znova tu máme berličky z autu. Tak, rozhrávka berliček nakrátko, ano, výborná klička. Další výborná klička a to je nepříjemná střela a gól. Jenda nezabránil tomuto hráči bez skórování. Pavel Procházka byl bezmocný. Co k tomu dodat? Vyčítavý pohled brankáře na své mužstvo, ale bohužel nejde to. I Relikt Černý se zmýlil. Sami jste to viděli v zápase Slavie Tottenham. Ale v zápětí krásná branka Karla Sádla.
Tento skromný chlapec se zadu vystřelil a 2-2. Jencel chce poškrávat za uchem, je to tak jednoduché. Tak vedličky znovu míče, zase znova klička, zase další klička. Tentokrát to neprošlo, Karel Sádlo znovu balonu. A málem to byla další branka, jak je to jednoduché. Karel Sádlo na ně platí svým důrazem. Tam je to vidíte, malý prostor a Karel výborně, Pavel, krásně do ručičky a hlavička a mohla to být nádherná branka, ale nebyla. A máme tu konec zápasu.